Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si ukážeme, jak vyměnit topné tělísko tady v tom pájecím peru u mikropájky Atten 937A. Nějaký popis recenzí a měření kamerou tady u této mikropájky jsem dělal asi před 3/4 rokem. Dám na to odkaz, když byste se chtěli někdo podívat. A já vyrábím prostě tady takovéto cívky, mimo jiné. No a pájím drátky, pájím plošné spoje a pájím celé stovky hodiny. Jo, dráteček jde sem, no krása, nádhera veliká. Takže topné tělísko mě umřelo. Takže vydrželo 2000 hodin. Myslím si, že to není špatné číslo, vzhledem k tomu, že celá ta pájecí stanice stojí asi 1000 korun nebo 1100, teď nevím. Jo, samotné tělísko jsem koupil tady na Botlandu. Tak to topné tělísko, včetně toho plošného spoje, ukážeme si to. Tak stojí 110 korun. Tady to náhradní do foroty dáme na bok. Jo, takže takto, jak to vidíte, já to ukážu zblízka, toto stojí 110 korun včetně daně. A je tam snímač náklonu, to znamená, když to pájecí pero já dám do stojánku, tak automaticky se mi po určitém čase sníží teplota a po ještě dalším čase, myslím, že to je půl hodiny, se to úplně vypne. Jo, že to šetří energii a šetří to ten hrot. Jo. Jo, je tady nějaká dioda, rezistor. Jo. Dá se koupit samotné topné tělísko, včetně čidla. Jo. Tyto barevné dráty jsou od snímače teploty. Nevím, co tam je. A určitě tam bude termočlánek. Jo. Ukážeme si to zblízka, jak to vypadá. Jo, tady to číslo nahoře, to je to označení, toto je 78200052A. Jo, a tak to, jak to je, to koupíte jako náhradní díl v Česku za 110 korun, tady je ještě označení. Tak. Věřím tomu, že by to vydrželo ještě víc, ale já jsem s tím pohl, jo, ale běžně tam mívám 450 stupňů, jo, nastavených. No, tady ta páječka mě velice vyhovuje. Má uvnitř transformátor, takže negeneruje žádné rušení. Takže neruší to přístroje okolo. Takže krapku dáme na bok a vrhneme se na to. Mám to vyplé. Takže odšroubujeme vlastně tady tu převlečnou matici. Tu dáme hrot, jo, hrot je tady toho typu, že tělísko je uvnitř vlastně toho hrotu, tím pádem to má dobrý přenos, jo, to je vidět na tom videu, co jsem natočil minule, dám na něj odkaz, jak jsem říkal, tak je vidět, jak to teplo tam jde pěkně do toho pájecího hrotu, jo, na té termokameře je to krásně vidět. Já s tím cínuju jednak součástky na plošném spoji a připojuji tady ten konektor, na to jde ještě deska. To nemůžu tady ukazovat, jo, a je tady poměrně velká plocha, jo. Ten hrot je celkem silný, takže má nějakou teplnou kapacitu, takže připájení toho zemnícího káblíku, jo, trvá asi 3 sekundy. Jo, pokud bych použil, mám tady ERS50, to jsem používal teďka, než mi přišlo to tělísko, jo, s tímto je to nadlouho. Jo. Protože i přesto, že to přiložím takto, abych měl co největší styčnou plochu, jo, s tím hrotem, tak to pájení trvá 5-6 sekund a už spíš dochází k natavení toho do plastu. Tak, dáme na bok,
a jak se to rozmontovává. Tady je další matice, kterou vyšroubujeme. Můžeme si pomoct, aby to šlo snadněji převlézt tady tu mis gumovou převlečku. Jo, to si dáme na bok. Tady je pružina, která je vlastně uzemňuje ten hrot, jo, je to e-safe. Je to pro bezpečné použití se součástkama citlivýma na statické pole, elektromagnetické statické pole. A tady je vlastně deska, je tu konektor. Jo, jenom to rozpojím, nastrčím další desku, jo, výměna, otázka, pokud bych to jako nevysvětloval, tak je to otázka a 2 minut. Jo, takže rozpojíme konektor. Jo, jeden pin je tady zaslepený. Jo, takže my ten protikus nemůžeme otočit ani. Jo, je to takzvaně blbůvzdorné, jak se říká. Takže nepoplést, ale je to vidět, že to je vyžhavené, opálené. Jo, tak to je ten korektor, to dám víc blízka, aby byl vidět detail, nebo si to můžete na full screen pustit. Tak. Jo, není tam co splést. V podstatě obráceně to dát nejde. Jo. Zapojím. Převleču tady tu pružinku, která nám přitláčí toto plné tělísko a přes tady ten pin se nám přenáší uzemnění přímo na ten závit, jo, na tady tu převlečnou trubičku a tím pádem i na ten hrot. Takže hrot máme bezpečně uzemněný. A to je celé. Pozor, je tady nutné potom se dobře trefit. Tady je vybrání. Zkusím zapnout světlo. Tady je vybrání v tomto. Jo, takže jak ta deska plošných spojů, jo, tak tady ten výstupek, jo, musí jít do toho, jo, jinak to nepůjde. Tak. Krása. Hotovo, dáme zpátky, dáme si tam ten hrot, převlečnou matici, to měl dát takhle na šířku. A můžeme pájet dalších 2000 hodin. Já to schválně zapnu, jak dlouho to bude trvat, mezitím vám něco k tomu snad řeknu. Ta pájecí stanice se dělá i ve verzi s displejem a ta verze s displejem má i 3 předvolby, jo, na přednastavené teploty. Jo, jde to dokonce i kalibrovat. To sice nevím, jak se provádí, já jsem to neřešil. To musí člověk prostě vidět, no. Že to taví nebo netaví, jo. Že ta teplota je nízká, jo, že ten cín je prostě takový hustý, jo, a nebo naopak je ta teplota vysoká, že ten cín se přepaluje. Jo, teploměr je sice krásná věc, ale prakticky vy potřebujete vidět to, co je, jaká teplota je na tom hrotu. No a to, buď to můžete změřit kontaktním teploměrem přímo, jo, už je to nahřáté, jo. Kolik to trvalo? 20 vteřin. Jo, tady mám bezolovnatý cín. A krásně to taví. Takže rychlost jak téměř tak rychle, jak slavné KS Gero, ale to neruší.
A je to levnější o 2000 skoro, že? Tak jo, já děkuji za pozornost a uvidíme se u příštího videa. Čau!